Podíváme se na pipinu, co dělá. Fuj, to je zima. Přece jenom je to kosák. Ale prosím tě, troubo. Maxi, tohle to je venčení, jo. To je venčení. Že tady sedneš a ne to. Ne, ne. Maxi, slyšíš? To je nějaká penečka, viď? Jdem. Pojď.
tě tady nechám. Maxi. Yeah.